téma na telefónu Čechy. Mají potíž ze saotery. Nevíme, co se stalo. Aj policajt občas potrebuje pomoc. Že policiot? Jste dobro? Postupné zbližovanie. Je ženský nekradl. Nežitla mi o tobě. A já jsem nepřijel slídit. Im pomáha zapadnúť medzi domácich. Na babi a na Modriča. Ty jsi tu kvůli mě nakonec fakt zůstal. Na vlnách Jadranu. V stredu o 20:40 na Jojke.